Dobrý den, vítám vás u další kapitoly z elektroniky. Doteďka jsme se zabývali operačními zesilovači ve všech možných zapojeních. Ty nás budou provázet i dále, co by konstrukční prvky dalších zapojení. Další kapitola se nazývá aktivní filtry. Co znamená pojem aktivní filtr? My jsme dosud probírali filtry pasivní, to znamená filtry, které obsahovaly pouze RLC v různých kombinacích a napěťové, proudové a výkonové zesílení měly nějaká omezení. Výkonové zesílení pasivního filtru bylo vždycky menší než 1, protože se nějaký výkon ztrácel na odporech. Napěťové a proudové zesílení v některých speciálních případech, speciálně u rezonančních filtrů, mohlo být větší než 1 a u RC filtrů bylo vždycky také menší než 1. Jak se to má s aktivními filtry? Aktivní filtr je v podstatě kombinace filtru plus zesilovače. Z čehož vyplývá, že napěťové zesílení, proudové zesílení i výkonové zesílení mohou být libovolné, protože příslušnou energii dodáváme právě tomu zesilovači v jeho napájení. Takže A, P může být libovolné, tedy i větší než 1. Tak jaké kombinace filtrů a zesilovačů můžeme vidět? Tak těch kombinací je celá řada. Můžou to být kaskády, kde máme filtr a zesilovač za sebou. Já teď použiju následující schematické značky. Blokově tato krabička A bude zesilovač a F bude filtr. Takže které kombinace můžeme dát? No tak může být zesilovač a filtr, nebo to může být opačně filtr a zesilovač. Můžeme případně mít zesilovač před i za filtrem, a nebo naopak mezi dvěmi filtry. Dalšímu kaskárování se samozřejmě meze nekladou. K čemu je to dobré? Tak ty první dvě varianty se používají tehdy, pokud víme, že filtr nějakým způsobem snižuje zesílení a my potřebujeme zesílení větší. No tak si to prostě zesílíme a dáme si ten zesilovač před nebo za filtr. Proč zesilovače dva? No my velmi často používáme jako zesilovač sledovač a nebo neinvertující zesilovač s operačním zesilovačem, který má velký vstupní a malý výstupní odpor. V takovémto případě ten filtr může být napájen z libovolného zdroje signálu, protože ten signál je takzvaně přitvrzen tím sledovačem nebo zesilovačem s velkým vstupním odporem. Obdobně pokud dáme sledovač nebo zesilovač s velkým výstupním odporem za filtr, je nám pak jedno, čím ten filtr zatěžujeme. Typickým příkladem pro oddělení filtru impedančně od okolí je, že před něj i za něj dáme sledovač. Tedy toto celé je filtr. Pokud by tam byly opravdové sledovače se zesílením 1, tak toto celé tvoří filtr, který má filtrační vlastnosti právě tohoto filtru, ale má velký vstupní a malý výstupní odpor, tedy jeho okolí jej neovlivní. Naopak tady, pokud bychom dali zesilovač mezi dva filtry, tak můžeme postavit filtr vyššího řádu, třeba druhého řádu, aniž bychom se museli ohlížet na vzájemné zatěžování těch filtrů. Vzpomeňme si, proč filtr druhého řádu musel mít odpory v druhé části kaskády například 10x větší a kondenzátory 10x menší. Tady to není potřeba. Pokud bych tady řešil například dolní propust druhého řádu, tak mohu dát dvě zcela shodné propusty za sebe a mezi ně sledovač. Dalším speciálním zapojením je, že filtr bude zapojen ve zpětné vazbě zesilovače.
Tady bude filtr a tadyhle se mi to bude sčítat. Tedy typické blokové zapojení zpětné vazby. Jak se to tady chová? No, pokud ten filtr nic nepropustí, no tak ten zesilovač zesiluje s původním zesílením. Musí být záporná ta zpětná vazba. Pokud ovšem ten filtr něco propustí, tak se mi to tady odečítá v případě záporné zpětné vazby a tedy zesílení toho zesilovače klesne. Takže to, co filtr propustí, snižuje zesílení a to, co filtr nepropustí, zesílení zachová. Tedy vlastně se dá říct, že kmitočtová charakteristika toho filtru je zrcadlena podle vodorovné osy svisle nahoru a dolu. Například, pokud bych měl takhle zesilovač a tady bych dal dolní propust, tak máme zápornou zpětnou vazbu, tohle to je dolní propust, tak ta dolní propust má následující frekvenční charakteristiku. Tady bude 0 decibel a víme, že dolní propust má charakteristiku takhle. Co s tím udělá tady to zapojení? Pokud ta dolní propust propustí zpátky všechno, je to jako kdyby tady byl vodič a máme z toho sledovač. Zesílení bude 1, tedy 0 decibel. Čím méně propustí ta propust zpátky do invertujícího vstupu, tím větší bude zesílení toho zesilovače. Takže charakteristika toho zesilovače bude vypadat takhle. To znamená, bude překlopena podle osy frekvence směrem nahoru. Toto je velmi časté použití aktivních filtrů. Existuje mnoho složitějších zapojení. Tohle je zase jenom takový primitivní náznak. Velmi častá zapojení jsou kombinace filtru před zesilovačem a ve zpětné vazbě případně ještě nějaké jejich vzájemné propojení. Pak se dá docílit relativně složitých filtračních vlastností. Ukážu dva příklady. První příklad. Navrhněte pásmovou propust. Použiju zkratku. Prvního řádu RC se ziskem AU rovná se decibel ve vrcholu. No, na frekvenci F0. My víme, že pasivní pásmová propust tohoto typu na pořadí těch filtrů nezáleží, ale vy jste zvyklí na to, že první je horní propust, takže to zachovám. Tak, toto je pásmová propust prvního řádu. Víme, proč tady musí být odpor 10R, aby ten předchozí filtr nebyl zatěžován a kondenzátor C/10, aby zlomová frekvence té druhé propustí zůstala stejná. F0 víme, že je 1/2πRC. Měli bychom, pokud bychom měli číselně zadánu zlomovou frekvenci nebo rezonanční, pseudorezonanční frekvenci F0, tak bychom si zvolili třeba R a dopočítali bychom ty zbylé prvky a měli bychom filtr. Jenomže my také víme, nebo bychom měli vědět, že tento filtr má následující frekvenční charakteristiku. Toto je horní propust.
Toto je dolní propust. Pokud je toto 0 decibel, tohle je minus 20 decibel, tady je F0 lomeno 10, F0 a 10 F0, tedy dvě dekády, tak jsme si ukazovali, že horní propust má takovouto charakteristiku s poklesem na minus 3 decibelech na zlomové frekvenci. Horní propust, dolní propust má tuhle tu charakteristiku a tedy výsledná pásmová propust má charakteristiku takovouhle, ale s poklesem minus 6 decibel. Tak, jak z toho udělat pásmovou propust se ziskem 20 decibel? Tak 6 decibel ztratil ten filtr a my potřebujeme ještě 20 nad nulu. Takže kolik potřebujeme celkový zisk? AU celkový rovná se AU filtru plus AU zesilovače. 26 decibel rovná se minus 6 decibel filtru plus AU zesilovače, takže nám vyjde, že AU zesilovače se musí rovnat, pardon, tadyhle bylo 20, takhle, 20 decibel zadání, celkové 20 plus 6 je AU 26 decibel. No tak hold před ten filtr nebo za něj dáme zesilovač, jehož zisk bude 26 decibel, takže budeme mít filtr s hodnotami, o kterých jsem se před chvílí tady bavil. No a za něj mohu dát třeba neinvertující zapojení R1, R2, takové, aby ten zesilovač měl zisk 26 decibel. 26 decibel je jako kaskáda dvou stupňů. Já bych teď mohl použít kalkulačku, tu jsem si sebou nevzal, tak to zkusíme z hlavy. 20 decibel je zesílení 10, 6 decibel je zesílení 2. Takže pokud dáme za sebe do kaskády dva zesilovače, jeden bude mít zesílení 10, tak má 20 decibelů zisk, druhý bude mít zesílení 2, 6 decibelů zisk. Jejich zesílení se vynásobí. Takže my vlastně potřebujeme zesilovat s zesílením 10 krát 2, tedy 20. Zesilovač se zesílením 20 a rovná se 20, má zisk 26 decibel. Víme, že A rovná se 1 plus R2 lomeno R1 pro neinvertující zapojení, no a to se má rovnat 20. Odečteme jedničku, R2 ku R1. 1 rovná se 19. Takže bychom mohli dát například sem 19 kiloohmů a sem 1 kiloohm. Tady budou ty odpory a kondenzátory podle návrhu filtru a máme navržen aktivní filtr s maximem, nikoliv jako v pasivním případě na minus 6, ale podle zadání na plus 20 decibelech. Tohle je jeden z příkladů aktivních filtrů. Ukážu ještě jeden příklad, kde se aktivní filtr používá. Tak. Máme tady stejné odpory R a nějaký potenciometr. A sem dáme RLC obvod, který má F0 rovno 1 lomeno 2 pi odmocnina z LC. Jak se tohle chová? No, když bude potenciometr úplně nahoře, tak vlastně to znamená tady na té straně, anebo na druhé straně, co to udělá?
V tom prvním případu vlastně máme pasivní filtr tohoto typu. Tento obvod má nejmenší impedanci v rezonanci, takže je to pásmová zádrž. Rezonanční pásmová zádrž s takovouto charakteristikou. No a za ním pak je invertující zesilovač. A já tady vlastně tenhle odpor možná ani nebudu chtít. Takže máme aktivní filtr typu pásmová propust. Pokud ovšem použiju tadyhle ten druhý konec potenciometru, tady zakroutím s tím potenciometrem na druhou stranu, tak dostávám tutéž pásmovou propust, tenhle ten odpor radši smažu, ten by tady dělal neplechu. Dostanu tutéž pásmovou propust, ale ve zpětné vazbě toho filtru. Tady budu mít neinvertující zesilovač se zesílením 1. Tedy sledovač, stejně jako tady. Ale tady bude ta pásmová zádrž. Co udělá pásmová zádrž v záporné zpětné vazbě? No ta nám tu charakteristiku té pásmové zádrže otočí podle téhleté osy nahoru. Takže co se bude dít, když tady v tom případě budeme plynule hýbat s tím potenciometrem nahoru a dolů? Tak máme-li takovouto charakteristiku, a tady bude frekvence F0. Pokud bude potenciometr úplně nahoře, jedná se o tento případ a jedná se o pásmovou zádrž. Pokud budeme mít potenciometr úplně dole, jedná se o tenhle případ a máme z toho naopak pásmovou propust. Když bude potenciometr přesně uprostřed, no tak se ty vlivy vyruší a ten filtr přestává být filtrem. Pokud tedy budeme tím potenciometrem plynule pohybovat ze zdola nahoru, no tak se nám bude ta pásmová zádrž bude zmenšovat svůj účinek až do nuly a poté se z ní plynule stane pásmová propust. Tedy vlastně máme filtr, který umí jak zdvihat, tak potlačovat signál na jedné frekvenci a nějakém jejím okolí. Pokud bychom navíc měnili tenhle ten odpor, tak bychom tím měnili jakost toho rezonančního obvodu. K čemu se tento obvod používá? Dnes už ani ne tak v analogové podobě, ale jeho digitální reprezentace. To nechám na vás, abyste si zkusili najít a dám vám to posléze za domácí úkol vyhledat, co by tohle mohlo být dobrého, k čemu by to mohlo být užitečné. Jenom malinko napovím, kdybych tady těch větví s těmi potenciometry a s těmi LC obvody dal více, tak bych získal obvod, jehož kmitočtová charakteristika by měla celou řadu možností, to znamená, mohl bych upravovat různé frekvence. A každou bych mohl potlačovat nebo přidávat zvlášť a mohlo by těch frekvencí být celá řada, minimálně třeba 3, maximálně se používá okolo 30. Schválně, co je to za zařízení. Tak, děkuji za pozornost.